Dnes je mým hostem bývalý mistr sportovního aerobiku a dnes mistr všeho kolem jógy. Na první pohled by mu mohl člověk jenom závidět, že na co sáhne, tomu jde, ale jak se říká, není všechno zlato, co se třpytí. Během své úspěšné sportovní kariéry poznal, co to je syndrom vyhoření, dokonce hned dvakrát, a to není, myslím, závidění hodné. Pomohla mu z toho v obou případech právě jóga? Nejen na to se ho zeptám už za chvilku. Mým hostem je instruktor jógy Václav Krejčík. Dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den. Jelen, písnička Magdalena, velice rytmická věc, nešlo to s váma? Trošičku jo. Já když slyším hudbu, tak vždycky ta vibrace a ten rytmus mě fascinuje, takže já tanec miluju. Já si myslím, že toho aerobiku nebo toho tance, který v sobě to máte, v se člověk stále nikdy nezbaví, že to tak je. Já jsem na začátku ale vlastně zmínila hned syndrom vyhoření, který jste vy zažil už dvakrát v životě. Jednou tedy na konci té aerobní éry, bych řekla, ale potom také vlastně i během toho jogového působení. Jak může jogín vyhořet? Tě musí být přeci vyklidněný. Jo, já si právě myslím, že ty představy o tom, že člověk, který cvičí jogu, je neustále v pohodě, jsou v podstatě klišé. Jo. Určitě, já neznám nikoho, kdo by nějakým způsobem nekolaboval nebo nějakým způsobem neprojevoval svoje emoce, takže jde up and down. Takže já si myslím, že prostě když dlouho něco děláte, tak je přirozené, že časem vás to trošku přestane bavit nebo že v tom hledáte nový smysl, a právě proto si myslím, že přichází, aspoň dle mýho názoru, třeba to ale nějaký vyhoření, ať už to nazveme, jak to nazveme, a v rámci toho období vlastně člověk má možnost se znova poskládat. Buď to najít nový směr, anebo v tom, co dělá, najít znova zálibu nebo prohloubit to, co dělá. Ale ono to musí být hrozně těžké. To první to asi poznat, spoustu lidí to nepozná, a potom ne každý má asi možnost například odejít ze zaměstnání, které už nemůže ani vidět. No jasně, je to těžké období asi. Já si myslím, že je to těžký období určitě pro lidi, kteří jsou vázaní k jedné činnosti. Je to těžké. Já tím, že sice jsem instruktor jógy, ale mám okolo ještě spoustu dalších aktivit, tak v podstatě jsem vyhořel v tomto, když jsem vlastně 28 let chodil každý večer do fitnessu nebo do jogového centra, cvičil jsem s lidmi a dával jsem jim úsměvy, tak prostě myslím si, že by bylo nepřirozený, kdyby nepřišlo to, že tam nechci jít. A já jsem opravdu tam jít nechtěl. A to bylo jediné teda, čím jste to poznal, nebo má to ještě jediný, i jiné? To bylo jediné, čím jsem to poznal, pak jsem to poznal tím, že jsem nebyl schopen dokončovat věci, které jsem rozdělal. To znamená jako dopsat knížku. No, že třeba knížku jsem, ano, přesně, knížku jsem psal strašně moc dlouho. Nechtěl jsem ji ráno vstávat, říkal jsem si vlastně, proč to mám jít, a byl jsem schopen, když jsem měl naplánované schůzky, je přes den zrušit, protože jsem ráno vstal s tím, že vlastně nemůžu zvednout ruku, nechce se mi. Já jsem nebyl u lékaře. Psycholog vám tedy nepomohl? Ne. To jsem nešel, protože jsem věřil v to, že to zvládnu sám. Já většinou jako mám v sobě ten tah, takže i tady jsem ho nějakým způsobem objevil. Dal jsem si opravdu chvilku pauzu, nebo delší pauzu. Přestal jsem učit veřejnost, veřejné lekce jógy, a přemýšlel jsem o životě. Chodil jsem se svým psem do lesa, občas jsem se nemohl zvednout a byl jsem v lehké depresi a zabýval jsem se sám sebou. A v podstatě trvalo mi to podle mě minimálně rok a půl, kdy jsem tak jako lavíroval nahoru a dolů, vždycky jsem se zvednul, pak jsem se spadnul a jsem byl delší dobu, až jednoho dne jsem vlastně v nějakém období v létě, kdy jsem byl na dovolený, jsem najednou měl pocit, že jsem stabilní a že mám chuť zase se postavit před lidi a mám chuť zase jim ukazovat nebo nabízet tu cestu jógy, protože je krásná. Myslíte, že to mají právě lidé, kteří hodně pracují s lidmi? Já jsem ten pocit měl. Že to je ten hlavní důvod. Já jsem ten pocit měl, a možná to může být i třeba stereotypní práce, protože, což vlastně každá práce, jí se dělá delší dobu, že jo? A to je jedno, jestli to je hraní, jestli to je yoga, nebo jestli to je někde v továrně, jakýkoliv druh práce, si myslím, že jednou nabídne tu otázku, co dělat dál, nebo dělat to dál stále stejným způsobem. Baví tě to, nebaví tě to, můžeš udělat něco pro změnu, a já jsem tyhle otázky v sobě slyšel. Jenže ona to vlastně není u nás vlastně ještě diagnoza, že ono? Není, no. S tím člověk nemůže jít k lékaři, aby řekl, tady máte pro zaměstnance. Ano, není, ale myslím si, že je potřeba právě, myslím si, že právě proto člověk, aspoň já si to myslím, že tím, že jsem se dostal k józe a naučila mě dívat se
se sám na sebe, poslouchat se, takže tu receptivnost v sobě mám. Mm-hmm. A myslím si, že ve chvíli, kdy se potom člověk dokáže zastavit v jakýkoliv činnosti, kterou dělá, dát si od nich velkou odstup, tak pak najednou je schopen rozlišit v tom, co se odehrává. A když sám sobě věří a poslouchá sám sebe a neřekne si, to je nesmysl, to prostě přebije tím rozumem, tím mozkem, ale naopak dá prostor svým pocitům, citům, stavům ve chvílích klidu, co slyší v sobě, tak to je to důležité, aby potom mohl buď to udělat velkou změnu, vstal, upravil cestu, udělal radikální řez, což mě většinou radikální řezy nedělají problém, a rozhodl se, jak půjde dál, protože kdybych to dělal tak, jak jsem to doposavat dělal, tak bych si ubližoval. A to jsem nechtěl. Hmm. No ale teď k tomu zastavení vlastně došlo takzvaně nechtěně před rokem. A teďka to zastavení, dlouhé zastavení je velice dlouhé, ale myslím si, že já ho necítím jako negativní. Kromě toho, že mi omezilo moji činnost, ano, ale v podstatě mě možná i pomohlo v tom, že se mi teďka stýská po ty józe, že jsem po to učení té jogy, že se mi stýská po těch lidech, který jsem vždycky viděl, že se mi stýská potom učit ty lektory a strávit s těmi lidmi ten jeden, dva večery ve studiu a vidět, že odcházejí radostní, že odcházejí s úsměvem. A vlastně možná teďka přišel ten čas, kdy jsem to pochopil. Vlastně to vaše první setkání s jogou bylo ale velice vtipné, právě protože už jste nechtěl to aerobické cvičení, už jste toho měl hodně. Dostal jste se k té józe a vlastně jste říkal někde, že jste nezvládl chatarangu, což je tedy prkno, nebo no, takový ten klik, jako no, pro lidi, kteří neznají to názvosloví. Jak je to možné, když přece kliky vy jste dělali, jich musel udělat za tý doby milion? No, to já vůbec nechápu, že jsem to nebyl schopen zvládnout, protože protože ty svaly byly napumpované, byly vytrénované z posilovny a měli úplnou tu funkci. Oni byli nabobtnalí, já jsem vypadal dobře. Ale kliky jsem se jste dobře přece dělal. Jo, tak pár jsem jich zvládnul, že jo. A když se v ty hodině neustále projevovaly chaturangy, to znamená, že šla jedna za druhou při každém pozdravu slunci, tak já jsem první dvě, tři zvládnul, ale pak najednou v průběhu hodiny jsem zjistil, že vlastně už nemůžu, že se zadechávám, že moje ruce jsou slabé. A říkal jsem si, no tak ty jako fitness trenér nebo v podstatě člověk, který se živí tělem, sportem, nezvládneš základní úkon, který yoga provádí a trénuje v tom tu sílu. A v podstatě, když jsem to potom začal trénovat v tom systému, třeba po zdravu slunci, tak se najednou proměnila ta síla a ta síla byla funkční a začal jsem to zvládat a už to zvládám. Vlastně jste říkal, že jste neměl ani fyzičku, což není možný. Fyzičku jsem mít musel. No, měl jsem fyzičku, ale neměl jsem tu fyzičku na to na 60-minutovou dynamickou lekci jogy. Jo, to bylo najednou úplně něco jiného. Já jsem se v půlce začal zalikat, chyběl mi vzduch a díval jsem se okolo sebe a říkal jsem si, jak to je možné, že to ty lidi zvládají. Ale bylo to jenom o tom tréninku, že to byl jiný typ tréninku. To znamená, že po chvíli, kdy vlastně jsem se začal věnovat józe, tak jsem začal ty lekce zvládat a vytrénoval se to jiným způsobem. Teďka si myslím, že možná, kdybych šel na ten aerobik, takže bych ho asi neudejchal, jo? Nebo rozhodně bych ho neudejchal. Ale i přece jenom potom který teda já se přiznám, že jsem vás milovala stejně jako milion dalších žen, protože jste dokázal opravdu strhnout celou halu. Nebyla to pro vás nuda? Ta yoga najednou, to sklidnění. Já jsem měl vlastně, u mě tam byl ten velký řez, že najednou prostě mě ten aerobik přestal jakoby uspokojovat. Takže jsem vlastně nepřemýšlel o tom, jestli mě to chybí nebo nechybí. A ono mi to, když jsem začal cvičit jogu dlouho, ale opravdu dlouho nechybělo, já jsem měl úplně zavřený dveře před aerobikem, že jsem nechtěl o tom ani slyšet. Ani z legrace, ne. Ale pak legrace přišla a podařilo se mě ještě vytáhnout na pódium s aerobikem, ale už na tom pódiu jsem znova věděl, že je to super, ale už to nechci. Mm-hmm. Pojďme si ty jogy rozdělit, jejich neuvěřitelné množství. Mm-hmm. Je power yoga, to je tedy ta dynamická, jak vy říkáte? Já bych to možná rozdělil na dva typy jog. Jeden je ten klidnější a druhý je ten dynamičtější. To slovo dynamický vždycky svádí k tomu, že si člověk představuje rychlost, ale to není o rychlosti.
to je naopak o kvalitě dynamického dýchání, do kterého jsou zapojovány jednotlivé pozice a vytvářejí se sestavy. Jo? Když to tak klidnější yoga jsou většinou vždycky nějaká asana pozice, v ní se trváte delší dobu a po ní třeba děláte stejně dlouhou relaxaci. A pak se bude další pozice a stejně dlouhá relaxace. Když to ty dynamické jogy, jako je power yoga, ashtanga yoga, vinyasa yoga a tak podobně, tak oni vlastně ty pozice spojují dohromady. Možná i proto třeba, nebo ne proto, ale to proto tam může být, že to i víc baví. Třeba ty lidi, kteří prostě potřebují nějakou dynamiku, který nevydržej v pozici 2-3 minuty a nemyslet na nic, tak pro ně se zabaví tím pohybem, což je super, protože vlastně přesměrujou svoji mysl na ten koloběh toho dechu a pohybu, soustředěj se, což je vlastně meditace v tomto případě, a berou tu dynamickou jogu jako prostředek pro to, že třeba jednoho času jsou schopni dojít do stavu, že si sednou, budou sedět, dýchat a nebude jim to vadit. Ale v začátku by jim to vadilo, protože by nechápali, proč to mají vlastně dělat. A nevydrželi by tam sedět kvůli tělu a nevydrželi by tam sedět kvůli svý mysli, která by jim furt přinášela informace o tom, co se děje vevnitř nebo venku, takže by byla mysl roztěkaná, kdežto ty dynamický józe, oni spojí dohromady, musí dávat pozor na dech, musí dávat pozor na pohyb, na ty asány, na to nějakým způsobem spojování dohromady, a to je zaměstná, zabaví, a ve chvíli, kdy vlastně nějakou delší dobu to pravidelně praktikují, tak jsou potom schopni třeba i zpomalit, třeba i sklidnit, jo? A nebo půjdou furt v tom tempu, to není problém. Tam není dobře nebo špatně. Tam je jenom to, že ten člověk to dělá a dělá to rád, a to je to nejpodstatnější, co je. Tak teď jsme si rozdělili ty jogy na dvě tedy poloviny nějaké, ale ještě mě zaujala hormonální yoga, face yoga a Bikram yoga. Popisní se k ním dostaneme. Face yoga, to je údajně úžasná na vrásky. Znamená, že já kulím oči, usmívám jo, jo, se. Jo, moje kamarádka dělá face jogu a dost se na tom teďka live, na tom Zoomu bavějí s těmi klientkami. Já si myslím, že to je o tom uvolnit ty mimické svaly a zapracovat očima, zapracovat prostě možnostmi, které máme, a my máme schopnost sebe sami ovládat. Takže si myslím, že face yoga bude asi jednou z těch jog, která bude opravdu přirozená, běžná a standardní, a můžeme ji využít pro to, aby jsme právě rozjasnili ten obličej, a ono, když u nás uděláte pár ksivtíků, tak si myslím, že se člověk rozesměje hned, a to je ta funkce, jo, to je super. Co tady to cvičení v tom teplu? Má to nějaký smysl? Cvičení v teple, Bikram yoga nebo hot yoga, jsou to vlastně způsoby cvičení. Někdo to teplo prostě miluje, potřebuje jako svýmu životu. Jsou do toho zasazený ty pozice a člověk si to užívá. Je to těch pravidelných 26 tedy cviků, které vlastně... Přesně, ve dvou sériích se to opakuje a člověk... Já mám zkušenosti s Bikram yoga, ale nevyhledávám ji, protože mě to teplo v tom cvičení úplně tak velký teplo nevyhovuje. Jsem rád, když mám okolo sebe teplo, a nemusím mít těch 42 stupňů. Oni říkají, že to simuluje podnebí Indie. Ale myslím si, že asi nechám každý asi na to udělat svůj názor. A co ta hormonální? Teda mohla by nám pomoct třeba, já nevím, ženy prochází menopauzou? Hormonální je strašně šikovný slovo. Jo, na to se chytne každý člověk, který postupuje věkem, protože a samozřejmě žena, která chce být vyladěná i v postupním období, i vlastně muž, tak ho to upoutá a řekne si, jo, to bude něco pro mě. Dle mýho názoru hormonální yoga je každá yoga, která existuje, protože každá yoga nějak tím způsobem pracuje s tím vnitřním systémem svalů, ale hlavně orgánů a endokrinními žlázami, to znamená žlázami, které produkují ty hormony. Takže vlastně každá yoga to balancuje. Tady je to jenom šikovně sestavený dohromady a zaměřený na to, aby to bylo asi intenzivnější. A je otázka, jestli to tak je, anebo jestli, jak jsem už říkal, víra tvá tě uzdraví. Můžeme s jogou začít v každém věku? Říkám si, že starší lidé by možná mohli mít problém s tou stabilitou v těch jednotlivých pozicích. Ano, můžeme začít s každým věku, ale musíme přihlédnout tomu, kolik nám je a jak se cítíme. Takže pokud by byl člověk starší, tak je opravdu ideální si najít třeba jogu pro zdravá záda, poradit se s lektorem. Většinou se předpokládá, že v určitém věku už klouby a stabilita nejsou takové, jaké byly dřív. To znamená, že vlastně v tu chvíli je přihlédnuto, když ten člověk se rozhodne jít na jogu, přihlédnuto k jejich věku a mohou cvičit. A já si myslím, že naopak, já jsem jednu dobu cvičil se seniory,
kteří i špatně chodili, měli jsme k sobě židle a cvičili jsme na židlích a to, co na tom bylo úžasné a co podle mě zlepšovalo jejich stav, bylo to, že měli kontakt, že měli společnost, někoho, kdo je inspiroval, někoho, kdo je vedl a splnili jim jejich přání se hýbat. Jo, a to bylo super. Joga je také důležitá v tom, že nám vlastně masíruje vnitřní orgány. Hmm. To jsou a to vlastně si člověk ani tak jako neuvědomí, když cvičí dýpozice, ale vlastně, když si to pak nad tím zamyslí a předklání se, nebo svým tělem nějak rotuje a zamyslí se, že v nás jsou prostě ty orgány, tak vlastně i ty orgány sami o sobě dělají ty různé pohyby, jsou nějakým způsobem mačkány, jsou nějakým způsobem se naopak natahovány. A to je vlastně fakt ten největší efekt jogy. Ono to není na ty úrovni svalů. Ano, člověk se chce dobře ohnout, chce dát ruce na zem, nebo si dát nohu za hlavu, to je jeden sekund. To je jeden rozměr, ale ten hlavní, podle mě primární rozměr je to, co se děje uvnitř. A to je právě to, že se jakoby balancuje to vnitřní prostředí. Tím pádem se vlastně jako všechno provětrává, pročechrává a to tělo a ty orgány, organismus může začít jako dobře dýchat, protože se do něj dostává energie prána a sami o sobě ty orgány jsou nějakým způsobem opečovány, protože my si jim normálně nevědomujeme, ale oni potřebují taky svoji péči. To by člověka nenapadlo, že je potřeba masírovat. Přesně, nebo a každá ta pozice vlastně něco zmáčkne víc, něco zmáčkne méně, každá ta pozice něco kroutí s tím orgánem, nějak ho hněte, když si vezmete, že děláte nějakou torzi a mačkáte žaludek, prostě tak to je krásný oheň do něho a kdy vy podpoříte v podstatě postupně celý trávení. Takže ten hlavní efekt jógy je schovaný uvnitř a o něm se moc nemluví, o něm se moc neví, ale vlastně ten hlavní efekt, proč vlastně potom nám je dobře, nebo proč člověk za čas zjistí, že jeho že nejenom jeho ohebnost se zlepší, ale že fungování třeba střev, že fungování vylučování je nějakým způsobem proměněno, tak to je vlastně efekt jógy. Důležitá věc k tomu ještě patří ta dech a to je meditace. K tomu se opět dostaneme po písničce s instruktorem jógy Václavem Krejčíkem. Proč je ten dech tak důležitý? Já se tady přiznám, že vlastně jenom díky dechu, na který ale neustále zapomínám v průběhu té lekce, tak vlastně tím ošálím ten mozek, že třeba nevím, že ten cvik je náročný. Ale v mnohých pozicích dýchat ani nejde. A to, co jste řekla, je super, protože vlastně ošálíte mozek a mozek se soustředí a vaše soustředěnost jde pouze k tomu dechu. Tím pádem všechno ostatní ztrácí svoji sílu, i ta pozice ztrácí svou náročnost, protože jí nedáváte pozornost, ale víte, že dýcháte a to je to nejpodstatnější. Ten dech je opomíjený a je to nejtěžší, co se vlastně nikde neučí, nebo nejjednodušší, nejpřirozenější, ale současně nejnáročnější se naučit s ním pracovat. A to se bohužel ve školách neučí. To znamená, k tomu je yoga. K tomu je yoga a ta yoga krásně vás naučí bez žádného časového úseku, že si dám rozmezí za měsíc se budu umět, ale že naopak budu pravidelně praktikovat, cvičit jogu třeba 5, 10, 15, 20 minut doma, nebo ve studiu, nebo někde s nějakým lektorem. A když budu svoji pozornost orientovat tomu dýchání, tak zajedno krásně podpořím plíce a krásně podpořím tu proudění energie ve mně a naučím se soustředit, naučím se prodlužovat ty časové úseky, kdy moje mysl nebude tvořit tolik myšlenek a nebude tam v nich tolik podnětů, kterými se budu zabývat, ale mám úkol, zabývám se dechem, takže se s ním zabývám. A ta pozornost postupně tím tréninkem vydrží déle a déle u toho zabývání se tím dechem, že potom vlastně je to takový jako první krůček k tomu dostat se do meditace. No právě a meditace to je další věc, která podle mě teda vůbec nejde, protože se nedokážu jak si soustředit na nic, to nejde vždycky na konci té hodiny. Samozřejmě už mi v hlavě buď usnu během 10 vteřin, anebo už myslím na to, co musím uvařit, jestli vyzvednu zaparkovat, někde stihnu všechno ostatní. A zase během vteřiny, když tedy mě lektor upozorní, tak samozřejmě se zase zpátky vrátím, ale nejde mi to. A to je prostě jasná známka naší mysli a její přirozenosti. Ona těká, ona skáče, ona se chce bavit, ona nechce být zavřená v sobě sama a ještě navíc sebe samu cítit, vnímat. Jo? Tak proto tam jsou ty podněty, které do ní vstupují a ona je řeší daleko víc než cokoliv jiného. Ale myslím si, že je dobrý si neříkat, že to nejde, že to neumím, a jenom si sednout nebo jenom chvilku být v nějaký pozici a tam si říkat nádech, výdech. Nebo si počítat jedna nádech, jedna výdech, dva nádech, dva výdech. To znamená, že mysl s něčím spojíte, ona u toho bude chvilku držet, dejme tomu třeba 10, 16 dob,
16 sekund, u toho bude držet a to je první výhra v tom, že jsme to byli schopni zvládnout a když to takhle budu dělat pravidelně, tak ona ta mysl potom na to zareaguje, že ty časové úseky, kdy to budu schopen udělat, rozšíří. A ono se to stane právě tím jednoduchým tréninkem, kdy vlastně si nebudu nešťastný z toho, že mi tam vlikla myšlenka, nebudu nešťastný z toho, že mi to nejde, ale naopak sednu si, mám teďka úkol, jenom se zabývám dechem, nejde o to, jestli to je meditace nebo to není meditace, ale jenom si sednu, zabývám se dechem, říkám si tomu ten nádech a výdech, když mi ta mysl skáče, můžu to zkusit chvilku vypnout a třeba se podaří, že tam dlouho nic neskočí. A v čem mi to ale v životě pomůže? Pomůže mi to potom v krizových situacích použít, vzpomenout si na ten dech, zkrátka všechno rozdýchat? Ano, vytvořím reflexy, které v podstatě potom mi pomůžou v tom, že jsem se to naučil na ty podložce jogy, tam jsem byl v tom tréninkovém poli a potom přijdu toho běžného života, kdy mi tam někdo rozčílí a já si v tu chvíli jsem schopen vzpomenout, že na ty joze mi pomáhá ten dech, tak proč by mi teda nemělo pomoci teďka? To znamená, že mi tam skočí při třeba pomyšlení na slovo nádech a výdech, mi tam skočí tenhle reflex, do té mysli se dostane a já budu schopen odstoupit od té situace, jak se říká, odstupte od situace, tak budu sám schopen, protože jsem na to připravený, jsem na to trénoval, budu schopen se na to podívat trošku jinak, ne úplně naplno, kdyby mi vznikly tak prudké emoce, ale budu mít tam takový časový úsek toho nádechu a výdechu, kdy se to tak nestane. Pak to přijde, ale přijde to v menší, mírnější formě a čím víc trénuju, tím lepší to bude. A zvládnu to i v nějaký situaci, kdy třeba jdu po ulici nebo při potápění různý paniky, že člověk najednou na horách má strach. No. I tohle tím dokáže zvládnout. I tohle dokáže. Já sám mám strach z vejšek. Ač miluju vejšky, tak mám strach, když jdu po nějakým úskalí, hoře, která má sráz dolů a podívám se dolů, tak si říkám dejchej, protože najednou se začínám trošku motat, takže tam musí být člověk toho respektující a opatrný. Ale když jde po ty ulici a říká si nádech a výdech a nádech a výdech, nebo se na chvilku zastaví a jenom se dívá někam do dálky a říká si nádech a výdech, nebo opravdu to cítí, že to tak hlavně je, tak si myslím, že to dokáže velice dobře pomoci v tom, aby se člověk vytrénoval a aby byl v pohodě, aby neprožíval tak silné emocionální výkyvy sám sobě a byl v pohodě. Vy hrozně rád cestujete. A vy jste samozřejmě tu jogu i studoval v Indii, kde jinde, ale také v Americe, v Německu, ve Francii. Jo. Kde to bylo nejlepší? Asi v té Indii. Indie byl bootcamp. Indie je, neříkám, že v Indii je nejlepší yoga, ale v Indii je nejlepší to, že tam odjedete, děláte tam tu jogu, jíte nějakým ajurvédským způsobem v tom ashramu, kde jste, k tomu se pojete ta yoga, ale jste tam sama. Jste tam sama, jste v jiném kolektivu, v nepohodlí, sama se sebou, takže je to takový, jakoby... Což jinde ve světě není? Takhle to nefunguje. Ne, všude ve světě si zaplatíte krásný hotel, kurz, k tomu tam ty lidi jsou, prostě máte možnosti to udělat, ale v té Indii to často taky to tak je, samozřejmě, ale když si vyberete to opravdu nějaký místo, kam jedete tak často, prostě přijdete na místo, máte tam fošnu, o tomu se říká postel, záchod, o tom ani nemluvím, a to je najednou srážka s realitou a s vaší myslí a s vašimi zvyky a naučenými věcmi, který člověk má rád. No, ale vy jste tam jezdil každý rok a rád. Já jsem první rok trpěl, to jsem prošel podle mě nějakým způsobem velkou proměnou tam, hodně jsem si šáhnul na dno. Ale vlastně mě to tak nadchlo. A v čem ale jenom v tom způsobu života? V tom přiblížení k sám sobě. Aha. Jsem najednou viděl, jaký mám nároky na svůj život a na sebe tady, v našich podmínkách. Teď se mi to tam bylo s podmínkami, které byly daný na místě a nešly zlepšit. Prostě, když jste něco chtěla zlepšit, tak vám řeknu, jak se jdete jinam. A chcete tam zůstat. A najednou vlastně tam začíná vyvěrat z vás různý harampádí, který se vám dostává do mysle, spokojenost, nespokojenost, emoce, naštvání, frustrace, radost, pláč, smutek a jste tam v tom 6 týdnů a můžete se zbláznit, jo. Ale ona to ta yoga pročistí krásně, meditace to pročistí, jídlo to pročistí, nebo ještě navíc zvýší tu intenzitu. Jste právě někde říkal, že vlastně při meditaci i jako pláčete. Jo, to se občas může stát, že se tam občas najednou v té mysli nebo z toho nitra
hlavy rojí něco, co vy v tu chvíli třeba neřešíte, ale prostě najednou se uvolní třeba nějaký emocionální blok, který tam prostě z nějakého období nebo životu je a je venku, je v přítomnosti vaší mysli a vy ho vnímáte a proto se učíte koncentrovat, abyste vlastně byli schopni tu myšlenku nechat nebo tu emoci nechat jenom plynout, pozorovat ji. No to jde velice těžce samozřejmě, to zaskočí každýho z nás, ale tím tréninkem se tohle docela dá zvládat. No? Jste se tam ale stal i terčem nějaký černý magie, to mě zajímá. Jo, to jsem měl, no. A to já jsem na to v životě nikdy nevěřil. No. Já jsem opravdu nevěřícný Tomáš k tomuhle, moc jako ezoteriky na mě nemusí. No. Ale tady... Což ale yoga... No, ale já jim mám tu pragmatickou, já jim mám tu fyzickou nejdřív. Jo. Teďka už ne, ale dřív to tak bylo markantně. A co se tam přihodilo? Přihodilo se jenom jednoduchá věc. Já jsem prostě si udělal fotku Boha Šivy, který byl na nějakým ašrámu a já jsem si ho vyfotil a hned tam přiběh takový mužíček, který mě stáhnul za ruku, že mě jde províz celým chrámem, já jsem nechtěl, bylo mi to nepříjemný a on mě zatáhnul do nějakého druhého patra, kde seděl nějaký guru a tam je guru každý, že jo, a s vámi. Ten učitel a byl tam oheň, dělali nějaký rituál, většinou se v Indii dělají rituály zdarma pro lidi dobrovolně samozřejmě, tady ho dělali pro mě přinuceně, já jsem nebyl schopen prostě odejít, já jsem měl těžký nohy, těžký ruce, připoutaný na místě, jako mě někdo omráčel. No a proběh ten nějaký rituál, který jsem nechtěl, zaplatil jsem tam hodně peněz, vytáhli to ze mě, já jsem nebyl schopen se bránit, já tomu do dneška nevěřím, ale nebyl jsem schopen se bránit, odešel jsem a vlastně druhý den jsem omdlel na praxi jogy. Vyčerpáním? No, začala se mi motat hlava, byl jsem unavený, už večer, když jsem slyšel, jenom jsem měl pocit, že s sebou nejsem já. Že moje ruce je neovládám já a někdo s nima je hejbe, nebo nohy to samý. A já jsem v podstatě druhý den vomdlel, odnesli mě na pokoj, pak za mnou přišel můj master, teacher, a viděl v mým pokoji, ptá se mě, že mě jako jiný nezná, že prostě všechno zvládám v pohodě a najednou tady jako ležím bezvládně a jsem nemůžu nic. Byly tam nějaký pozlátka, který mě dali v tom chrámu, takovou šňůrku na ruku, tím si vás vždycky jako svazujou s tím místem. Dostal jsem nějakou ještě další věci a on to tam viděl a říkal, co je tohle? A já jsem to vlastně neřekl, že jsem tam byl v tom chrámu. Jo. A on říká, tak už mi to je jasný, to prostě jsou kouzla, jako je bílá černá magie, tak jsou prostě kouzla tantry, které se využívají pro to, aby třeba člověk se musel vrátit zpátky, měl pocit, že musí a přinesl nám peníze. To je prostě ta Indie za peníze. Jo, takže vlastně já jsem potom musel udělat nějaký očistný rituál, aby jsem se z toho dostal, protože já jsem nebyl já. A první rituál pro mě teda katastrofální byla představa koupele v Ganze, což jsem dostal jako úkol s nějakými mantrami, které jsem zpíval pod hladinou si pro sebe vevnitř, plus nějaká speciální strava a nějaký speciální večerní meditace. A nějakým způsobem jsem se z toho dostal. A vlastně od té doby já jsem v tom vždycky byl zastáncem, když mi někdo chce jako pomoct svojimi energiemi a nabízí mi je, že mi pomůže, tak se vždycky chráním a říkám si, ne, to musím řešit sám. Jo. Jak vypadá váš den teď? Ráno pozdrav slunci. Velice jednoduše. Ráno vstanu, dám si kávu, pak si popřemýšlím, jestli se zasvědčím nebo ne. Jak to? Myslím, několikrát... že to je automatická no, součást. No. Tak 3-4 týdně cvičím, ale víc to nepřeháním. Pak, když jsem na chalupě, jdu se psem ven a má to takový rytmus celý den. V podstatě mezi tím pracuju, protože moje práce v tuhle chvíli je hodně online a v podstatě díky bohu za to. Takže to. A když jsem v Praze, tak většinou pak si naplánuju schůzky a pracuju pro ty části firmy, která funguje zrovna. A je takový jednoduchý. Naopak mám pocit, že opravdu se v té jednoduchosti cítím velice dobře. Naopak jsem si i zvyknul hodně na pobyt v lese a na pobyt na chalupě sám, se psem. A teď, když se vrátím do Prahy, tak jsem z toho úplně překvapený. Ale vy údajně milujete ráno plnou jako horkou vanu. Ježiš, po ránu. To je ono. No ale to je zvláštní. To je nádhera. No to... to je nádhera. Ty si mám pes zaleskují oči. To samozřejmě je nádhera. Ale to bych neřekl, že je úplně dobrý start, jako já tam tohle, že by se to mělo dělat večer, nebo i ty meditace by se měly dělat právě před tím. Večer já jsem se třeba v Indii naučil času se ani nemejt, jo. Tím neříkám, že se nemeju, ale nemám k tomu daleko. Ale to ráno já prostě vstanu a automaticky do koupelny napouštím horkou vanu, provoním to vůněmi, lehnu si do toho. A v podstatě... naopak se vám chce spát. Ne vůbec, mě vůbec. To naopak úplně mám husí kůži a mám chuť jako něco dělat, jsem nastartovaný a připravený pro to dál,
dál. Někdy si předtím zacvičím, nebo většinou si zacvičím ráno, a ne úplně jako pravidelně, ale třeba opravdu tak třikrát, čtyřikrát týdně cvičím, a nebo jenom dělám pranajámu a meditaci, a pak opravdu ta horká vana, to je zázrak. Takže pro mě teďka, když někdo leze do ty studené vody, já úplně ano, trpím. Teď je to veliká moda. Já musím říct, že i jako na internetu nebo na sociálních sítích, tedy vlastně hned na začátku té pandemie, se všichni předhánili v tom, v jaké poloze, kdo kdy, jak dlouho vydrží. Ale vy jste ještě k tomu všemu výživový poradce, to bych tady nerada opomenula, protože vy nám všem řeknete, že se s tím dá strašně zhubnout tou jogou a že když nebudeme jíst, tak budeme krásný štíhlí. Mm-hmm. Ty svaly jsou mimochodem úplně jiný, než když člověk zvedá činky. Jsou prorýsovaný, jsou funkční, jsou štíhlí. Dá se jogou zhubnout, ale není to prostě dieta, není to nic rychlého, je to úprava životního stylu. A jak se stravují jogíni? Jogíni se stravují, často jsou jogíni vegetariáni, což já k tomuto asi nepatřím. Takže já občas to maso potřebuju a někdy ho prostě mám rád a mám celkově rád. Ale stravují se jednoduše a já jsem se naučil stravovat v Indii velice v podstatě jednoduše, ideálně pro mě dvakrát denně, to mi stačí a ještě s postupujícím věkem je to znát, opravdu, i když jsem tomu nikdy nevěřil, tak je znát, když jim prostě jim hodně, takže to tělo si to nechává pro sebe a navíc, což mi nevyhovuje, takže se snažím jíst opravdu pravidelně dvakrát denně. Jenom tedy dvakrát denně. Miluji rýži, jako miluji rýži na všechny možné úpravy, k tomu polívky nebo zeleninu, prošlou v nějaký tepelný úpravě lehce. Někdy si prostě to maso dám, nebo jsem s přáteli, jsem normální, tak prostě jdeme na večeři, dám si večeři, nežinýruji se v ničím, ani v alkoholu, ve víně. Ale myslím si, že ani nejde o stravu jogínů nebo stravu člověka, je o to najít stravu, která mi vyhovuje a po který člověk nepřibírá, při který se cítí dobře a při který nemá pocit, že když se nají, takže nemá energii. No takže nejím sladký, nepiju alkohol, ne, to všechny cukry. No tak cukr je taky dobrý. A víno si dám taky. Jo. No jistě, bez vína léto si nemůžu představit bez vína. Jo, nebo teďka pandemii jsem si taky vlastně neuměl představit bez ní. Je pravda, že s tím má hodně lidí problémy i samozřejmě s těmi kily, jak jsme o tom mluvili. Václav, já jsem moc ráda, že jste sem přišel. Moc děkuji, že jste nám dal cenné rady. Myslím, že i naši posluchači byli velmi rádi. Přeju vám samozřejmě, ať se vám vaše studia co nejdříve otevřou a můžeme zase s vámi cvičit. Mějte se hezky. Já moc děkuji. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.